Dobrý den a zdař Bůh. Vítám vás v dole Jeroným. Je to národní kulturní památka, která se nachází ve Slavkovském lese v katastru obce Rovná. Je to víceméně mezi Sokolovem a Krásnem. A první zmínky o dole Jeroným písemné byly sice v 16. století, ale my tyto nálezy už máme doloženo, že se zde těžilo už ve 14. století a těžil se zde cín, samozřejmě v formě kasiteritu. Ta vítěznost tady byla nějaká 0,4 až 4 kg na 100 kg rudniny a podle toho, co vlastně dneska už víme, jaký je rozsah dolu, tak původně se říkalo, že se tady vytěžilo nějakých 700 tun cínu. My už dneska víme, že to byl tak dvoj až možná trojnásobek. Samozřejmě oproti dolům tady v okolí, konkrétně mezi Krásným Horním Slavkovem, to byl poměrně malý důl, ale pro nás je víceméně zajímavý tou svojí zachovaností. A jinak spadali jsme pod městečko Čistá, právě protože to městečko několikrát vyhořelo, tak vlastně veškeré písemné doklady o našem dolu zmizely, takže můžeme se vždycky některých věcí pouze dohadovat, co se tady dělo, kdo tady pracoval, kolik tady lidí třeba zemřelo. Takže prakticky od roku 2014 je důl částečně otevřen veřejnosti a právě letos máme zdvojnásobenou návštěvnickou trasu, včetně toho, že vlastně tady je možnost i takzvaných adrenalinových prohlídek. Vstupujeme barokovým portálem a pan František Barok v roce 1982 objevil část dolu, do které teď vstoupíme. Zachránil tím pádem důl Jeroným pro veřejnost, protože původně hrozilo, že tady bude takový velký víceméně důl povrchový, podobně jako je mezi Krásnem a Horním Slavkovem. Můžeme vstoupit? Pojďme. Jak se říká, vůdu do dolu. Že prakticky tady vidíme kasitery, to jsou ty černý lesklý kamínky, tady jsou nějaký fluority a ještě bych měl možná upozornit na to, že ty skutky jsou taky původní a právě tady ze zhora se sem dostal František Baroch a právě v tom roce 1982 si musíme představit, že tady ta komora byla nějakých půl metru od toho stropu celá zaplněná bahnem, takže postupně jsme to vyčistili, zabezpečili tak, aby tady jsme mohli chodit s veřejností. Takže tady tomu prostoru říkáme kaple a je to z toho důvodu, že tamhle nahoře tam máme svatou Barborku, ale svatá Barborka je v takzvané zaražené chodbě, což právě krásně tam v tom levém horním rohu ty chodbičky vidíme, jakým způsobem ti staří horníci pracovali. Používali samozřejmě želízko a mlátek, čili želízko, špičaté kladívko, do kterého mlátili právě tím placatým kladívkem, tím mlátkem. Postup měli, jak jsem říkal, nějaký 2-3 cm za den. Ale tady ten prostor je zajímavý i tím, že jsou tady novodobí takový výstuhy a konkrétně ta nad náma je silnice, a ta silnice pod povrchem ukrývá železobetonový most, můžeme říct. Je to takový vlastně ukrytý most, je to vystužení té silnice tak, aby se nám ty auta nebo i vlastně nákladňáky, které tady sice mají zakázáno jezdit, ale nějaký tady vlastně jezdí, tak aby se nám nepropadly. Jinak sestupujeme úpadnicí. Já vám za chvilku ukážu druhý způsob, jakým se dostávali horníci do dolu, čili víceméně tou jámou, ale tady sestupujeme takovou vlastně sešikmenou chodbou zvanou úpadnice. Takže to je taky další způsob, jak se vlastně horníci dostávali postupně pod ten povrch. Tady to si můžete projít. Jestli chcete, tak tady takhle vlastně doprava je to proleznete, ale jako nemusíte, můžete tam jenom nakouknout, jo. A tam někdo vylezu? Jo, tam vylezu, no. Takže tady vidíme takové pracoviště právě horníka, víceméně vybírali ty partie i po stranách té hlavní chodby.
a je tady taková malá komůrka, kde právě také vybírali ten materiál. No, a tady právě je ten druhý způsob, jakým se horníci dostávali do toho dolu. Tady v našem případě teda vidíme, že ta jáma je poměrně malá, úzká, i ty stopy těch želízek jsou poměrně malý a podle odborníků teda právě tady to je ta původní jáma této části dolu, víceméně určitě je středověká a prakticky ti horníci se sem do těchto prostor dostali právě touto cestou. Tady vlastně vidíme, že ten původní prostor, který je naznačený i tady v tom stropu, víceméně tou původní chodbičkou, tak prakticky je rozšířený a vidíme, že právě u té jámy byla nějaká taková, můžeme říct, odpočívárna, takže vlastně víceméně si tam i vysekali takovou nějakou lavici a ti horníci, než se dostali na povrch, tak vlastně tady nejspíš čekali. Jinak krásné ukázky právě té ruční práce, to jsou tady ty vlastně víceméně čárky, to všechno udělali staří horníci. Kromě té důlní plísně, krásně vlastně vidíme ty stříbrný stopy té důlní plísně, tak tady máme černé stopy a to jsou stopy po sázení ohněm. Jsou to stopy po sazích, protože v tajto prostoru se sázelo ohněm. A prakticky můžeme teda si i vysvětlit, proč tady tamhle ta chodba prakticky je v několika metrový výšce. Tady byla nějaká původní chodba, která potom později vlastně se prohloubila a rozšířila vlastně do tajné komory. K tomu, aby právě měli rychlejší postup, tak staří horníci používali takzvané sázení ohněm. My to máme naznačeno tamhle vzadu, prakticky ty dřeva, rozdělil se oheň a ono to potom vlastně pomohlo k tomu, že se narušila ta horní vrstva té žuly, a prakticky ten postup byl nějakých 10 až 12 cm. Bylo to velice nebezpečný, samozřejmě ať už z hlediska toho, že bylo zapotřebí nějakým způsobem regulovat vlastně to odkouření, ale zároveň taky potom vlastně ta narušená žula prakticky způsobovala i smrtelné úrazy tím, že když se to odlamovalo, tak vlastně to různě nekontrolovaně padalo, lámalo to žebříky, lámalo to kosti, prostě bohužel tam my nemáme konkrétní informace o mrtvých z tady toho dolu, ale z jiných dolů víme, že prostě to bylo velice nebezpečná práce. No a potom ještě možná jedna věc, a to je tady prakticky tento prostor. A buď tomu říkáme brýle nebo bonanza, a je to právě místo, kde bylo hodně toho kasiteritu. V 100 kilo nějaký rudiny se víceméně dostávalo od 0,4 do 4 kilo toho kasiteritu cínu. Muselo se to celý dostat na povrch, tam se to rozemlelo, rozstavilo, potom teprve vlastně jsme dostali ten cín, ale tady v tom prostoru údajně ho mělo být hodně. Potom ve skutečnosti to vypadá tak, že když si kouknete na ten vzorek tý takzvaný bonanzy, tak tam máte hodně těch černých lesklých teček toho kasiteritu. No, takže je to jako relativně bohatý oproti tomu, že vlastně celkově jste dostal fakt jenom těch 0,4 kilo cínu a museli jste k tomu přeborat 100 kilo skály. My tady zkoumáme různé věci a jedna taková zajímavost je tady vidět, to jsou takový vlastně jakoby dolíky, které tady všude vidíme. Prakticky tady byl nějaký průchod, který možná potřebovali trošku líp osvětlit a měli tady pověšený vlastně ty důlní kahany. Jo, takže vlastně tady v těch dírkách visely původně nějaký vlastně ty důlní kahany. Jinak osvětlení byly buď otevřený ty důlní kahany, někdy vlastně se nosily, říkalo se jim palčáky, někdy vlastně měly takový háky.
potom později byly uzavřený a je zajímavý tím, že vlastně svítilo se v tom, můžeme říct, špekem, lojem. A právě v oblastech, jako třeba Jáchymov, nebo tady právě Hornoslavkovsko, tak byl zákaz víceméně ten špek prodávat na jídlo a víceméně skutečně mohli ho prodávat jenom na osvětlení. Jo, takže tady vlastně vidíme krásné stopy. Jinak opět v této komoře vidíme ty stopy toho sázení ohněm a můžeme si kouknout tady do horní části. Tady právě vidíme, jakým způsobem se ten materiál dostával na povrch. Tady prakticky za mnou je chodbička, která vedla ze spodní části dolů a právě všechno to směřovalo sem do jámy, která oproti té, kterou jsme viděli, která měla poměrně malý průřez, tak je poměrně velkorysá. Je tam vidět, že tam bylo takzvané lezné oddělení a těžní oddělení, ale pochází taky z nějakého prostě 16. 17. století a vede až na povrch. V 90. letech, kdy se tady právě začala rekonstrukce dolů, nebo víceméně ten materiál, když se odsaď začal vyvážet na povrch, tak se tady vytvořila takzvaná nová jáma. A tehdy my jsme o té staré jámě vůbec nevěděli, ta se potom projevila propadem. Takže víceméně tady vedle uvidíme novou jámu, novodobou z 90. let. Víceméně, když tam dáš tu kameru takhle, tak uvidíš až na půvrch, jo? Jo. A no tam to takže tady jsme v takzvané komoře práce, protože právě touto komorou stále víceméně takové to hlavní místo, kudy odvážíme ten materiál na povrch. Takže víceméně tady je taková boční lanovka, potom nahoru se to vozí tou novou jámou. A v době, kdy ještě jsme neznali ty nový prostory, čili před rokem 2014, tak tady prakticky do určitý hladiny byla voda. My jsme si to vysvětlovali tím, že ta voda už potom od určitý výšky nestoupá, že někde musí být nějaký přepad a ta voda potom odtejká dál, což se nám potom později teda potvrdilo. Možná ještě jedna zajímavost, kromě toho, že samozřejmě tady, jak vidíme, stopy sázení ohněm, tak tady potom možná to bude líp vidět ze spoda, takový ty, co tady vidíme, ty hrby, tak to jsou ve skutečnosti takové stupínky, kterýma se vlastně po tom poměrně prudkém povrchu, po té počvě té komory pohybovali staří horníci. Tady vidíme teda několik zajímavostí. Konkrétně teda, za prvý vidíte, že ta chodbička je do oblouku. Je to daný tím, že vznikla právě sázením ohněm taky. Tady vidíme takový pilíř, který vlastně podpírá tu klenbu. Známe to z kostelní architektury. A právě tady tou chodbičkou se původně, než ještě vznikla tady ta část komory, dostávali k té jámě. Jinak to dřevo, které tady vidíme, tak je ve skutečnosti kus čerpadla, který se používalo o kousek dále tady vlastně níže. Tak, teď teda se pojďme kouknout na nejspodnější část této komory a tam vám taky něco povím. Pozor, tady teda opatrně, je to skutečně takový jenom fakt jako tak, jak to nám zanechali tady ty staří horníci. Takže tady ta chodba, kterou jsme přišli, to jsou Heizmanny, ocelová výstuž.
Je to z toho důvodu, že nad náma se nachází takzvaná Velká Pinka, což je relativně nebezpečné místo, tak proto vlastně bylo zapotřebí to zabezpečit. A nacházíme se zde v komoře předposlední, tady ještě za rohem je poslední komora. A právě tady bylo místo, kde se původně čerpalo. Tamhle vpravo vidíme další kus čerpadla. A je zajímavý, že součástí toho čerpadla bylo i tady to dřevo, které tady vlastně v té poloze, my tomu říkáme in situ, tak vlastně bylo už někdy v 16. 17. století. Takže vlastně pořád vlastně plní svoji úlohu, tentokrát je to úloha, která vlastně je jako zábradlí. A k té komoře tam vlastně ona je zatopená, takže se do ní nedostaneme, ale k té můžeme říct jednu poměrně velkou zajímavost, a to je ta, že ona je sice slepá, ale víceméně horníci si tam vytesali letopočet a je to víceméně jediný letopočet z našeho dolu, který vlastně máme. A konkrétně to je to letopočet 1624, čili v době 30leté války se tady dostali do této části dolu. Jinak tady zase vidíme další příklad, kromě toho teda, že je to vlastně poslední figurka vyrobená dětmi ze základní umělecké školy v Sokolově a na Březoví, takže to je takzvaný šéf, mu říkají, a stojí právě taky v zaražené chodbě. A jenom vlastně pro vaši představu, my ještě před několika lety vlastně jsme se nacházeli tady v úrovni té horní podlážky, ale stáli jsme víceméně na bahně, můžeme říct, který jsme postupně vyčistili a vyčistili jsme celou tady tu komoru. Tady vlastně zatím je právě ta velká pinka, ta taková propadlina, která vede až na povrch. Původně to asi byla taky nějaká jáma. Jo, ono totiž je důležité říct jednu věc, že co se týká dolu Jeroným, tak není to vlastně jeden důl, ale je to vlastně komplex dolů. Jo, takže prakticky skutečně těch jám tady bylo nějakých 8-9, co máme doložený. Tak a pojďme tady, projdeme. No a nevím, jestli jste slyšeli někdy o takzvaném Špacírštejnu, což je takový hrad, který si postavil jeden pán někde, nevím kde přesně, tak chceme něco podobného, my máme tady přímo v dole. Má to ale důvod, proč to tady je. Je to vlastně z toho důvodu, že tady ta část té komory nebyla úplně stabilní. Proto za prvý tady vlastně máme tu hráň, která podpírá ten pilířek, a za druhý tady máme takzvané suché zdi, což víceméně byl způsob, který ti staří horníci používali, že víceméně tu hlušinu, aby ji nemuseli tahat na povrch, tak vlastně víceméně ji dávali někde na stranu. A v našem případě teda kolegové vytvořili takovýhle krásný suchý zdi. Jinak ten původní průlez byl touto chodbičkou a hlavně si tam ještě musíte uvědomit jednu věc, že vlastně prakticky až tady do téhle výšky byla ta komora plná vlastně bahna. To bahno my jsme museli dostat nějakým způsobem na povrch a prakticky teda vyčistit celou tady tu komoru. Jo, takže vlastně to tady i krásně jde vidět, ta původní vlastně výška toho bahna. Jenom pro zajímavost ještě, ono to tady asi už nikde není, ještě nedávno tady byly nějaký zbytečky, ale každopádně byly tady vidět igelity a tady ta vidíme právě zbytky elektroporcelánů, které zde byly vlastně naházený právě tou velkou pinkou a víceméně házeli to ještě tenkrát před rokem 89, víceméně do nějaký díry, říkali si, toto zmizí prostě a už nikdy asi to nikdo neuvidí a víceméně my potom jsme to za velký peníze museli tahat na povrch. No. Jo, tady je vlastně ten díry, nevidět ještě, vyteček. Jo, takže to je tak pro zajímavost.
Takže my, když jsme se dostali do tady toho prostoru, tak samozřejmě žádná lávka tady nebyla a prakticky museli jsme to celý obcházet tady vlastně po té hraně. Ale co je zajímavé, tak vlastně tamhle ten špalet, který vidíte, ten je tady taky vlastně někdy z toho 17. století. Na něm si asi nejspíš sekali dřevo pro sázení ohně. Aby jsme si měli obrázek o velikosti té komory, ve které někdo stojíme, tak prakticky tamhle někde dole nám končí ta voda, právě podobně jako ti staří horníci to odčerpávali čerpadlem, tak my to děláme normálně, samozřejmě čerpadly, ale na elektřinu. A máme štěstí, že víceméně zrovna se spustilo čerpadlo a ta voda odtéká víceméně dědičnou školou, která je asi tak 400 metrů dlouhá. A komora teda začíná tamhle někde dole a když se koukneme na druhou stranu, tak vlastně vidíme, kde končí vlastně nahoře. Takže je poměrně dlouhá a vidíte, že má i docela velký spád. Teď jsme se dostali do velice zajímavého prostoru, který prakticky za prvý tady máme nápis, možná když z boku posvítím, tak to bude líp vidět, MF, MF, a je tam vidět ten hornický znak. Je to zajímavý tím, že v Sokolově máme hornický dům, na tom hornickém domu je český státní znak a jsou tam ty hornické znaky právě. A jedna mladá slečna z Brna teda, tak si myslela, že to je nějaký komunistický znak. Já jsem jí vysvětloval, že právě to prastarý hornický znak, což víceméně prokázaný i tady v dole, kde prostě staří horníci víceméně používali tento znak také. Jo, to vlastně od našich předchůdců. A jinak tady ta komora je zajímavá tím, že prakticky tady je nějaká chodba, která je vlastně víceméně zavalená, ale my si myslíme, že až ji vyčistíme, tak i po vlastně máme nějaký vrty, tak víme, že tam jsou nějaký další víceméně prostory, další komory, které prakticky nás přiblíží k té druhé části dolů, do které se pořád jakoby chceme dostat. Jinak tady potom uvidíme v té další komoře, tak vám ukážu, víceméně kde začíná tady ta chodbička, možná takhle si na ní posvítíme, ona je trošku jakoby za roh, ale vidíte, že je poměrně vlastně taková jakoby prudká a víceméně je to propojovací chodbička do další komory. Takže kolega je tamhle, víceméně kouká z druhé strany komůrky. To okýnko tady má samozřejmě nějaký důvod a je to daný tím, že víceméně oni si potřebovali trošku přivětrat a potřebovali vlastně dostat nějaký čerstvý vzduch do té komory, tak si vlastně tady udělali takovýhle okýnko. Jinak, když se přesuneme kamerou nahoru tady nad nás, tak právě přímo se nacházíme taky velice zajímavý místo. Za prvý tady jsou tam nádherný ty stopy té ruční práce. A hlavně teda potom tam vidíme takovou černou díru, my tomu říkáme boží oko, ale ve své podstatě nahoře je tam chodbička a v počvě té podlaze víceméně té chodbičky, tak je díra, kterou oni dostávali ten materiál z té chodbičky ven. A vznikl takovýhle krásný vlastně útvar, který možná znáte i z titulní stránky knížky Podzemní Čechy.
Takže možná tady bych nakoukl jenom kamerou a je tam vidět ta další komora, do které to ale nedoporučuji vlíst. A vidíte zase, jak říkám s nadsázkou, je to tady provrtaný jako ementál. Skutečně jakoby hodně výškových úrovní. A ty si tam to jsou utržený? No to je utržený právě, no. Takže říkám, proto bych tam vlez. A tady teda je místo, které jsme museli zabezpečit taky. A já teda ještě možná ukážu jednu věc. A to je tady to, co tady vidíme. To jsou víceméně záseky, které tady vlastně vznikly. A samozřejmě nám tady chybí ta druhá strana. Tím, jak se postupně rozšiřovala ta komora, tak vlastně tady nám zůstaly jenom na jedné straně různé záseky, které třeba byly pro plošiny, které tady vlastně byly jako pracovní plošiny. Tady je jedno z mála míst v dole, kde vidíme nad námi, že vedla žígla. A zároveň teda je tady místo, kde jsme to museli zabezpečit z jednoho prostého důvodu, že tady vlastně jsou kluzné plochy, kde vlastně byl kaolín. Jo, takže vlastně víceméně ten kaolín vytváří kluzné plochy a bylo zapotřebí vlastně to tady zabezpečit. Jinak tady se ta nachází chodba, kterou se chodí při takzvané adrenalinové prohlídce, takže můžeme do ní taky nakouknout. A pokud byste do ní chtěli vlíst, tak to nechám na vás, ale já tam se nevejdu teda. Jo, takže, ale můžeme tam minimálně nakouknout. A ještě teda možná jedna věc, venku před tou komorou jsou taky korítka vidět a ona je poměrně relativně vysoká a je to z toho důvodu, že vlastně původně tady vlastně byly na spodku té komory nějaký odvodňovací korítka, takže vlastně i tady tudy otejkala voda pryč. Jo, takže ale říkám, můžete tam takhle nakouknout a máme potom... Je to ta dlouhá uhlička. Já si na dobrovolně nedaří. Plazivka, že? No ona není ani jako ani... Ne. Ono to není ani plazivka, to uvidíte. Ale normálně to škvíra. Má jakoby škvíra. To je tak to ne, no. Teď. Můžeme to... No, jako. Tady prakticky jsme v jedné komoře a jak vlastně uvidíme, hned vedle je další komora. Prakticky vidíme, že mezi těma komorama je skutečně jenom takový pilířek, který původně možná v tom důchodu byly nějaké dveře, které víceméně měly zabezpečit, aby když se třeba tady sází ohněm, neměli kouštý vedlejší komoře. Ale víceméně i my tomu říkáme dveře. Takže pojďme. Situace prakticky zde je taková, že tady původně byla nějaká chodba, tady prakticky vidíme taky chodbu, která vedla tady tím směrem, ty chodby se potom někde setkaly a prohloubilo se to a zvětšilo se to až do tady té komory. My prakticky víme, že v těchto místech jsme odebrali vzorky a radiouhlíkovou metodou jsme zjistili, že v těchto místech už se těžilo někdy ve 14. století, v době středověku. Potom teda nejspíš v době toho 17., 16., 17. století, tak se vlastně tady ta komora rozšířila vlastně do této velikosti. Opět zase je to hodně uklonění a prakticky tamhle nahoře si ukážeme, kde byla původní jáma, která se teďkom projevila propadem, musela být zabezpečená. A tady vlastně za vámi je další zajímavé místo, kdy vlastně vidíme přechod žuly na rulu. Víceméně žula právě v té byl ten kasiterit, v rule už ten kasiterit nebyl. Takže vlastně tady vidíme přechod z žuly na rulu, proto tady tím směrem už vlastně dále nepokračovali.
No a tady to je víceméně horní část té chodbičky, na kterou jsme koukali v té vedlejší komoře s tím MF a hornickými kladívky s tím nápisem. A existují teda, když se tam takhle napoukneme ze zhora, tak existují šílenci, kteří to tady nějakým způsobem vlastně slejzají dolů, jako jo. Ale na vlastní nebezpečí. Se mi spíš zkouzávají teda. A tady to právě krásně vidíme ten příklad toho bahna, který se za ta staletí dostalo do té komory a od čeho vlastně my ten důl čistíme. A tady teda jenom pro vaši informaci, víceméně to, co tady třeba vidíme, tady to vlastně, tak to všechno je po těch našich předcích, oni tam teď mají nějaký dřeva v tom. A vy tady můžete takhle nakoupnout zase s kamerou, dojít až tam dozadu a nakoupnout s kamerou opatrně teda nahoru a uvidíte, že tam právě je jáma, která původně ta tam byla taky, potom se propadla a teď je ta zajištěná prakticky, bohužel ta musela být vybetonovaná, jo. Protože se taky zase nacházíme v nějaký 25-metrový hloubce a je to vlastně místo, kudy budeme dostávat nahoru na povrch materiál. Zdravíme vás z dolu Jeroným a těšíme se na vaši návštěvu. A prakticky za mnou si můžete udělat obrázek o tom, jak je ta komora velká. A je zapotřebí teda skutečně zdůraznit, že toto všechno vzniklo někdy do konce 17. století za pomoci ruční práce mnoha generací horníků, po případě za pomocí takzvaného sázení ohně. Nestřílelo se zde střelným prachem ani dynamitem, všechno to je skutečně práce, před kterou je zapotřebí jenom smeknout.